budeme sledovat zápas mezi 14 týmem, který ještě pojistený, a 7. týmem, tedy Lokol Vltavy. Dnešním sponzorem zápasu je restaurace u Urňáku. Tak já si myslím, že naše vítězství bylo zasloužené. Měli jsme perfektní vstup do zápasu a zaslouženě jsme šli do vedení 2-0, škoda, že jsme udělali zbytečnou chybu a ten zápas jsme vlastně takhle zdramatizovali. Nechali jsme si dát gól 2-1 a další taková chyba, spíš nechtěná červená karta, že druhá žlutá. A druhou půli samozřejmě jsem čekal, že domácí vlastně hrozili hodně standardníma situacema, nakopávanýma balónama k nám do vápna, ale myslím si, že jsme to tam perfektně, kluci to výborně zvládli z vládu a měli jsme tam pár šancí, že jsme nebyli zalezli, i v těch deseti jsme nebyli zalezli a pár šancí jsme si vytvořili, škoda, že jsme je nedotáhli. Tak pro nás určitě jeden z nejhorších zápasů podzima. Řeknu takhle, v minulých kolech jsme hráli kvalitní fotbal a přicházeli jsme samých závěrech obory. Věřil jsem, že dneska se k tomu postavíme zodpovědněji a že ten zápas odehrajeme poctivě, zdisciplinovaně. Bohužel vstup do zápasu tragický, rychlý dva góly. Standa, Předoček určitě krásný gól na 2-1, ale ta touha po vítězství tam pak byla pramalá. Prostě vytvořili jsme si druhý půl snad jedinou šanci, kde jsme mohli vyrovnat a soupeř byl prostě lepší a máme o čem přemýšlet, ten zápas vůbec nezvládl.